Impreze. Hello, já jsem Kotli a víte, to dalšího videa se World of Tanks. Tentokrát je to s tankem Pudl, což je T-6, polský střední prémiový tank, který si můžete teďka vybrat, pokud jste dostatečně sledovali Twitch poslední. No, v tomhle mrce, řekněme. Tak se můžete vybrat jako odměnu za. Uh, no, můžete se vybrat jako odměnu za to. Tenhle tank je vlastně Panther tý šeskový panther panter, vlastně skoro identický tank, jako máte to šestkové VK3002M. Akorát je to tank, který byl zabrán během varšavského povstání a je teda jako u Poláků. Víte, tady je znak uh, Army Krajové, polský symbol a tak dále. A vy s tím tankem můžete trénovat posádky polských středních tanků, případně vydělat kredity. Já jsem si zvolil tady ten tank jako tu odměnu, vy máte na výběr ještě z jiných tanků. Kromě tady toho stroje je tam Firefly, prémiový, Prémový francouzský Sherman se zásobníkem anebo tok. Možná si říkáte, pokud ty žetony máte, což teďka nikdy byste přibližně měli mít, pokud jste pokoukali poctivě a sbírali to, stačilo to koukat na to na pozadí a občas to sebrat. Takže ideální pro lidi, co nemají moc peněz a mají hodně času, většinou teda pro žáky a studenty, řekněme. Tak tady ten stroj mě může být hodně slušný. Podle mě každý z těch strojů může být správná volba záleží ovšem to, co hledáte. Já bych začal teda s prvním, který je takový nejvíc kontroverzní a to je Tog 2. Prosím vás, TOG 2, pokud máte hodně pěných tanků a chcete mít něco hodně neseriózního, jako trošku jste masochisty, a tak dále a máte případně kamarády, se kterými to můžete hrát taky, tak můžete si vzít toga 2 pro ten je extrémně pomalý, strašně velký cíl, který má ale dobrý dělo a hodně životů ale jako nějaký seriózní hraní to úplně není a já třeba s tím v podstatě protože bych se s tím ho strašně trápil, ale může to být slušný tank. Já teďka budete mít v prvém horním rohu to odkaz na video, že jsem s ním dal fakt hodně poškození, 4500 nebo možná 4600, v době, kdy ještě nebyly zvětšeny životy tanků, tady těch týrech, takže to bylo opravdu fakt něco. Dneska už by to bylo snažší, ale i tak, jako by to bylo hodně velký poškození na šestkový tank to bylo nejčí poškodní, co jsem když se šeskovým tankem udělal. A jak říkám, před tím, než zvětšili počet životů těch tanků, takže opravdu něco. Takže tady ten tank bych jako možná fakt zvážil, jestli do něj jít do toga, ale tady vždycky to může být taky plně dobrá volba. Taková univerzální volba, si myslím, kterou byste si mohli vzít, je tady ten stroj, pudl. Tady ten tank může tak nějak hrát na blízko, něco odrezdí, jak tady vidíte, pokud máte proti sobě nepřátelé, kteří nemají moc uh, průbojnosti. A máte docela dost životu, dílo je sušné, máte dobrou rychlost, myslím, že nějakých 50 no 55 km v hodině, to je dost sušný. Je to takový univerzál, který můžete jak ve předu, kde něco je odrazí, tak může i snajpovat. Průbojnost není tak špatná, máte 150 průbojnost, mimochodem tady to je moje první byto s tím tankem. Což mě tady, že jsem tady zapomněl si vybrat uh, munici, z toho jsem tady nechal tu základní, takže tady nemám ani podkrbený náboje, naštěstí tady to nepotřebuju. Takže 150 průbojnost, 135 poškození, případně 194 mm průbojnost. S ten tank je solidní, já třeba mám ty žeský rád, nebo to VK a tak dále, ten tank jako tady ničím vyloženě vás jako nepřekvapí, Mo no mohla mohli byste s ním ramovat, kdybyste si ho vybavili, tak to by asi šlo, zvlášť takový tanků typu Cromwell a tak dále by to šlo, nebo tam o to Wolverina, ale nějaký takový poctivý dříč, no, který nějak jako a ale taky vyloženě vás jako ne asi nenatchne. Za mě je ten tank dost slušnej a pokud jste ten, kdo nemá žádný jiný premium tank, nebo třeba jenom jeden, tak tady ten tank může být dobrá volba pro to, abyste si vydělávali i třeba nějaký kredity trošku více než s nepremovými tankama. Sice to nebude hodně, ale bude to o něco více než s nepremovými tankama. Takže tohle to může být dobrá volba. My do té doby, než si třeba našetříte ty bony na to, abyste si koupili nějaký osmičkový premový tank z toho bonového obchodu. Takže tady to s tím podle nemůžete udělat vážně chybu, i když někomu ten tank může připadat nudný. Opak nudného tanku bude ten Sherman francouzský, který má zásobník, máte čtyři náboje, které docela rychle nabíjí mezi, mezi ranama, ale máte malý potenciál zásobníku. Zase uvidíte video, teďka je odkaz na nich pravou nahoře. A ten tank není špatný, pokud máte ostatní stroje, pokud už máte hodně projekt tanků, tak je nejvíc takový unikátní, takže pokud máte hodně projekt tanků, tak si myslím, že to je jednoznačně nejlepší volba, že ten stroj aspoň nabíží, nabízí, něco unikátního, což tady ten půdo teda úplně ne. Mně se tady úplně nejbí to, že je strašně velký, papírový, bez skupení děla a máte strašně malý poškození za minutu, máte zkrátka malý potenciál zásobníků dlouho nabíjíte, nic se odrazíte, jako ta je s tím tankem. Takže mě se zase tak nejbí, mě se když už tak víc líbí ten T6 švédský tank, který se dal taky získat zadarmo někdy v minulém roce nebo kdy. Ale jako může to být zajímavá volba a v tady z těch tanků je jednoznačně víc unikátní. Jinak tady teď víte, taky takový zajímavý souboj, já tady jednu na Panzer 4, která má HEčka, já jsem tady měl tady trochu zamířit době. A jednou na první já jsem zapal, jsem se snažil potom dorazit a vidím, že tam najíždí na mě to AMD -čko. já bych potřeboval Uh, tady to je sejmout, vím, že koukám, že nemá to povídělo, je taky nebezpečný, já potřebuju se natočit, ale ne tak, aby mě sejmul ten uh, panzer. A teďka bohužel jsem teda to se netref, netrefil, jenže už měl tak málo život, takže mi se není jenom nadsouvat a tím jsem odrazil. A ten panzer, díky tomu, že ten, ten, ten tak nějaký pancíř má, tak jsem mu zepředu he, hečko mi moc nedal a pak jí tam a mě neprobil. Teďka mi tam mám ještě simul Artina, ale to bych s ním z těch tanků, co jsem tady měl, tak bych nepřežil. Kromě toho, že bych neměl život, pravděpodobně, tak uh, bych nepřežil kvůli tomu, že bych neměl pancéřování. Jo, s tím ostatním tankem by z toho strašně řezáno. Tady ten tohle přežil, takže aspoň jste viděli, že na může taky ten tank fungovat. Ale moc bych se na to nespojíhal. Tak, a odbočil jsem od toho, Anchorman, to jsem řekl, za mě ten unikátní tank, má to hodně tanků, tak to může jít. A ještě alternativa může být ten Firefly. Ten Firefly já jsem teda nehrál, ale už tak odkaz tady zase v nahoře je na normální Firefly, který si můžete koupit ve sběratelském obchodě. Ten je teda něco horší, ten je premium verze je lepší ta primá verze, co tý, oproti tomu je pudlovi, má hlavně lepší za minutu o něco a má lepší průbojnost. 170 na průbojnost na základní ulici je naprosto skvělý na tý 6 tanků, zvláště zvlášť střední tanků. Má tady dobrý čas míření, docela slušný chování děla, přesnost taky není špatná. Takže to je spíš takový TD, který má věž. Vlastně je to hodně porovnatelný s těma TDčkama, který na, třeba s tím britským TDčkem na tom šestkým, šestým, týru zvěží, tak je to hodně porovnatelný, tady ten tank, ten Firefly. Takže to nemusí být špatná volba pro ty, kteří třeba jsou ztracený vepředu, neví, jak by vepředu hráli a raději spíše se drží vzadu, protože ještě nemají takový znalosti ve hře a tak dále. Tak pro tady ty hráče můžete ten Firefly být dobrý. Máte dost dobrou průběžnost, pokud nebete pa, pa, pak pod keblinou, tak proběhne v podstatě všechno, co potkáte, i tu základní. Takže to je pro spoustu lidí dost dobrý a na tu podporu ze střední a delší vzdálenosti ten tak může fungovat nejlépe. Takže pro hráče, který si zkrátka jsou tak s vepředu, tak ten Firefly může být dobrý. Ale oproti tomu pudovi, jak ten pudo má více schopnost přežít, protože panceřování, pancéřování, více života, je zkrátka univerzálnější. S tím pudem můžete hrát kdykoliv. Můžete hrát vepředu, ze střední linie, ze zadu. S tím Firefly můžete jen ze zadu, případně ze střední linie, takže to úplně takový není. Ale přirozeně snad strašně nařezáno. Takže každý z těch stánků je pro někoho dobrý. Takže pokud máte hodně plynových tanků, tak bych uvažoval hodně o tom francouzském Shermanovi, možná o Togovi, ale to byste museli fakt vědět, že ho chcete. Pokud nemáte plynové tanky, v podstatě žádný, nebo minimálně, tak bych uvažoval o tom Poodlovi nebo o Fireflyovi. Poodle bude více univerzální a v tom vás nesklame, ten Firefly bude dobrý pro ty hráče, kteří ve předuště si tolik nejsou jistí a raději s podporou z druhé linie. Že každý z těch strojů můžete tak zadarmo získat a a může to být docela slušný. Samozřejmě pro hráče, kteří mají hromadu osmičkových prvních tanků, tak tady to je v podstatě k ničemu, ale na, to, na ty popěry tady ta akce vůbec cílená není. Takže pokud to je video všechno, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem kotvi a čau.